Protože jsme začali o něco později, tak nám zbývá méně času v rámci prvního panelu na diskuzi. Přesto bych poprosil velmi stručně, aby se na podium vrátili všichni řečníci z tohoto panelu a poprosil bych zároveň, jestli bychom mohli rozsvítit. A je zde tedy prostor jenom pro jedno kolo dotazů s tím, že další dotazy i na řečníky a řečnice, pokud tady zůstanou na druhý panel, budou moci být směrovány v rámci toho druhého panelu, čili po 13, 15, respektive začneme o něco později, zhruba v půl druhé, tak vypukne druhý panel a po něm bude diskuze, která bude podstatně delší. Takže nebojte se, určitě prostor dostanete a teď bych poprosil jenom tři dotazy nebo příspěvky, pokud možno stručně. Já bych měl teda na vás dotaz, když musíte odejít už dřív k tomu vašemu příspěvku, k tomu městskému prostoru, máme to tak nazvat obecně. Vy jste často vlastně zmiňovala nebo nesla se taková myšlenka v tom příspěvku, že jakoby zde jsou to, nebo to chování těch korporací a vůbec vliv kapitalismu spočívá v tom, že vyvíjí určitý tlak na ty veřejné, na ty elity, nebo je to i chování elit, potažmo v té komunální politice, aby s tím způsobem nakládali s tím veřejným prostorem. Ale mně se zdá, že mnohdy, abyste to tak jako zobecnila, spíše mluvíte o té české zkušenosti, jo? To, co mnohdy v té frekvenci se v tom příspěvku objevovalo, mi evokovalo různé případy a příklady toho chování teda českých měst a představitelů v českých městech, a v Praze například také, ale už méně si vybavuju, že bych viděl někde v Německu, ve Švýcarsku nebo jinde, aby byl ten veřejný prostor takovýmto masivním způsobem, řekněme, vlídný nebo vůči těm korporacím, vůči té komercionalizaci, takým agresivním způsobem, jako se to děje v České republice. Takže je to teda opravdu jako obecná teze o kapitalismu, o vlivu korporací, anebo je to spíše něco specifického pro ten, řekl bych pořád, ten v uvozovkách postkomunistický transitivní prostor. A nesouvisí to náhodou spíše ještě s otázkou tedy politické kultury nebo vůbec jakési kultury nebo zvyklostí, než vůbec obecnou mechanikou kapitalismu. Je to strukturální skutečně otázka, nebo je to spíš otázka kultury? Já myslím, že to, o čem se tady teď asi, o čem mluvíte, tak to je asi spíš jenom v zásadě otázka jakoby estetiky. To znamená, že zkrátka někde ty korporace dokážou vlastně to město kolonizovat, tak aniž by to vlastně působilo jakoby agresivně a vlastně to dělají takým jakoby neviditelným způsobem, který je vlastně líbivý pro ty obyvatele. Jo, to bych řekla, že asi vlastně jediný rozdíl, jinak kolonizace veřejného prostoru soukromým kapitálem nebo soukromými zájmy a zájmy těchto korporací probíhá v podstatě úplně všude, ve všech kapitalistických zemích. A to, že u nás je to jakoby víc okatý, tak je v zásadě akorát tím, že bychom jakoby tady ještě nezvládli nějakým způsobem vyjednávat s těmi korporacemi, aby to nedělali takým agresivním způsobem, který je nevkusný a který je zkrátka takový, jaký ho známe z těch našich ulic. Takže třeba takový švýcarský město, si myslím, jako, že tam já třeba se procházím ulicama, které jsou úplně nádherný, že jsou tam muškáty v oknech a všechno je jaksi sjednocený do nějakého jednotného uvazeného stylu, kde si třeba neodváží dát neonový nápis nad dveře nějakého třeba obchodu a místo toho je tam všechno
udělaný nějakým jednotným, tedy vkusným stylu, ale paradoxně tam na mě ta síla toho, toho kapitálu globálního dýchá ještě mnohem víc než třeba u nás. Jo. U nás mi to přijde, že to je jako takový kolotočáři, který vlastně jenom si tady vytvořili takový místo, kde si můžou jako za málo úsilí snadno nahrabat, zatímco tam se třeba nahrabají ještě mnohem víc a ještě navíc jakoby jim zbývá na to, aby mohli investovat do té iluze toho, že vlastně je všechno v pořádku a že je všechno krásný a uvlazený. A... Takže to je teda můj jakoby názor, nemám to nějak jako nějak empiricky podloženo, ale jo, ono to je totiž jako dost podobný právě třeba s tím, jak se dost často u nás právě ty různý městský hnutí lobují na, na úrovni tedy magistrátu a těch různých institucí, které rozhodují o městském rozvoji, že se pořád jakoby vztahujeme k tomu, jak to vypadá na tom západě, jo, že vlastně na tom západě to je, mají líp, že tam jakoby lepší se domlouvají s těma korporacema, že lepší to města staví, aby byly jakoby hezčí, a, ale v podstatě to všechno jakoby, jak tam, tak i u nás to probíhá v zásadě jakoby ve stejných tedy kolejích. Jo. Pořád je to jako, třeba úžasný příklad je třeba Mercedes-Benz, to je třeba jako korporace obrovská, která třeba vytváří takový jako mobilní, jak bych to řekla, takový vlastně jezdí s takovou svojí iniciativou po světě, vždycky do města nainstalují takový, jako, takový přístřešek, kde pozvou lidi a ať si tam lidi jakoby přijdou vyslovit, jak by chtěli, aby to jejich město vypadalo, a to Mercedes-Benz to celý zaplatí a je to spojené ještě s nějakou komunitní akcí. To je vlastně jakoby takový určitý druh jakoby pacifikace obyvatel přímo těma korporacemi, že vlastně jako říkají, dívejte, my jsme hrozně hodní korporace, my vám to město postavíme tak, jak chcete, tak nás mějte rádi a přijďte tady k nám do toho stánku, který jsme vám tady postavili, a vypijte si tady sousedskou kávu a řekněte nám, jak to teda chcete to město, my vám to postavíme, ale rozhodně budeme mít dál hlavní slovo. Tak je tady ještě pro jeden příspěvek nebo dotaz prostoru tamhle vzadu. Já bych měl vlastně dvě takové časy poznámky. Nejprve k tomu příspěvku o ohrazování. Já jsem čítal před časem článek, který vlastně dokládal, jak se jakoby zvyšovala výnosnost těch zemědělských různých technik jakoby to využití, a že ten autor tam vlastně dokládal, že během toho ohrazování v té Anglii tam vlastně skutečně docházelo ke zvyšování těch výnosů, té produktivity. Teďka nejsem si, nepamatuju si přesně ten vztah jakoby vůči ohrazování, jestli to tam bylo tak přímočarý, ale ten argument byl takový, že tam skutečně postupně v tom 18., 17., 18. a ještě dále jakoby docházelo ke zvyšování produktivity zemědělské. Další takový krok bylo, že se týká například té zelené revoluce, jo, 50. a 60. léta, chemizace, zemědělství, mechanizace, tam opět docházelo ke zvyšování produktivity, což si myslím, že zároveň obojí určitým způsobem legitimizuje nějakým způsobem, že ten způsob hospodaření například na větších plochách má určitou, řekněme, užitečný. A právě ten článek jakoby se na závěr dívá na to, jak vlastně dochází v souvislosti s GMO, vlastně s těma genetickými modifikacemi, že tam vlastně k tomu zvyšování výnosu nedochází v podstatě, jo? Že jakoby ten, už je to stejný, že vlastně ten argument byl, že to už je jenom vlastně čisté ohrazování, jo? Že jak se tam dokládal, že vlastně jakoby celý ten řetězec od výroby těch semen a jako nedávno žijde v rukou té korporace, takže jakoby, že to, k čemu dochází dneska, je právě jenom tady ta čistá privatizace už bez toho, že by docházelo k nějakému zvyšování výnosu, tak nevím, jestli třeba jako poznámku k tomu. A ještě bych měl, možná tady už odešla, Luka Míša, poznámku k tomu, co myslím, že je důležitý si rozlišovat takyby dva pojmy veřejný prostor a veřejná prostorací, protože často v těch diskuzích právě zvlášť třeba mezi architekty, urbanisty, takže jakoby
se ztotožňuje vlastně veřejná prostranství, to jsou ty ulice, parky, náměstí s veřejným prostorem, což myslím, že je pojem obecnější, kam bych zahradil prostě nějaký jakoby prostor v médiích, televizi, vlastně tenhle ten prostor, co není tak fyzicky ohraničený, vlastně ten pojem veřejný prostranství, o který vlastně bych řekl, byla ta přednáška mnohem spíše je užší vlastně, než ten prostor veřejný, tak jenom jestli jakoby s tím třeba zvolat, nebo tak. Tak to byla asi dva dny Hruška Nováka, ale slovo vůbec rozdřívám. Takže Hruš Novák vybojoval mikrofon a má slovo. Tak přátelé, tohle je komunik v praxi a obrazování. No, já jsem naopak teda mikrofon předával, dobře, protože mě skončil. To jsem se snažil říct i já, to, co ty si tady popisoval tu první část, že tam se zvyšuje produktivita, zvyšovala se, ale tím se vytvářel právě tlak na pozovkách méně produktivní, vytvářela se vůbec ta skupina sociálních jako vlastně lidí, kteří neodpovídali svojí produktivitou, nebyli dostatečně produktivní. Je možné doložit, jak právě v 16. století vzniká v Anglii literatura o zemědělství, právě o zvyšování produkce v zemědělství a právě tam i koncept jako rozvoje v tomto smyslu. A je velmi zajímavé, že texty minimálně znám a reflektoval právě John Locke, které se týkaly této otázky, to znamená, jakým způsobem zvýší produktivitu zemědělství. Nenáhodou, jak John Locke, tak jeho patron byli jako dost velký landlordi, takže tam skutečně je ta jakoby vazba mezi politickou filozofií, která se nám když čteme nějak obstržená od reality, právě naopak tu realitu velmi silně vlastně legitimizovala. A problém tam je v tom, že i to, jak ty jsi to říkal, mě přijde, že vlastně je vidět, jak silně podkužíváme tu ten etos produktivity jako něco, co bychom měli usilovat. Nikoliv etos nějaký stability společnosti, což dejme tomu ten systém těch prvních 22 a několik minut, 22 hodin, několik minut lidstvu, tak tam spíš bylo cílem mít stabilní společnost, která prostě zajistí přežití svým členům. Zatímco právě na tom zemědělství v 16. století v Anglii krásně vidět, najednou intervenuje ta logika produktivity, zisku, maximalizace zisku a tak dále. A kromě toho, že tam možná v celkové sumě vytváří vyšší bohatství, to asi nesporně, takhle zároveň produkuje obrovské nerovnosti a bídu. Takže to by ta první část toho, co se říká. Vlastně řeči na tom, co jde. Tady někdo jako efekt, který toho jako nespochybňuje, toho, ale to ohrazování určitě jako efektivnější, je tam kapitalismus se legitimizuje jako efektivita. Druhá věc je, že jo, za jakou cenu, nejenom, že produkuje tu bídu, ale vlastně, že je postavený na obnovitelné zdroje, ropa, tady ty věci, které jako výhledově je otázka, jo, jestli to dříve nebo spíše se. Ale na to nikdo nespochybňuje, že je efektivní. Tak, tím bylo všemu učiněno danou chvíli za dost. Bohužel, jak jsem vysvětlil, není čas na další otázky a příspěvky teď, ale čas bude v rámci druhého panelu. Někteří z řečníků a řečnic tady zůstanou. Michála Pixová například odešla, ale slíbila, že se vrátí. Takže bude možné adresovat vaše dotazy na naše panelisty a panelistky později. Zrovna tak bude možné, abyste se případně k tématu později také vyjádřili. Ještě bych rád zmínil, že mezi tiskovinami a materiály, které jsou k dispozici u občerstvení, za které vděčíme kolegyni, či lépe řečeno soudružce Majerové, jak mě bylo řečeno, tak vedle toho je tam k dostání také A-kontra, která se věnuje právě squattingu, o kterém mluvila Lenka Kužvartová, takže na to bych chtěl upřít vaši pozornost. V danou chvíli tedy bych chtěl poděkovat všem panelistům a sejdeme se tady v půl druhé. Já jsem mám ještě uznout jedno slovo, tady poznala jedna pozvání. Arnoš Novák by se chtěl ohradit ještě. Že... Naopak, nechtěl bych se ohradit, ale chtěl bych udělat komuny. Když by zazněla tady jedna pozvánka, tak bych vás to ještě pozvat, jestli máte chuť, čas a dobrou vůli, tak na sobotu večer připravuje spoterská iniciativa teda obsadně, že je to takový happening proti spekulacím, určitě spekulantům s nemovitostmi v Praze, kdo by chtěl přijít, tak strasy v 8 hodin večer na Karláku, jak je Kašna.
tak tam bude následovat nějaký akce, tak kdo by se chtěl zúčastnit, tak je zvaný 8 hodin v sobotu Karlovo náměstí. Děkuji.